Otevřený vztah je založený na exkluzivitě, většinou romantické exkluzivitě, že my dva jsme hlavním vztahem, ale prostě připouštíme, že si můžeme buď sexuálně někde užít s někým jiným, nebo máme nějakého jiného sexuálního partnera, ale nebudujeme spolu paralelní romantický vztah. Já nejsem žádlivý na jako sexuální slova smyslu, už vůbec nežádlím na city. Může roztahovat nějaký obzory, rozhodně pomáhají s představivostí, rozhodně můžou být krásný ventil určitýho napětí. Myslím si, že otevřenost je i velmi důležitá pro ty zkušenosti, které já pak můžu využít v tom intimním vztahu, který já mám. Já jsem si vlastně uvědomila, že mám potřebu ho tak jako pošťuchovat. On byl takový jako pasivní, spící. Nevýhoda otevřených vztahů může být v tom, že já do nich uteču, že to pro mě bude nějaká schovka, místo abych řešil a vnímal ty problémy a ty témata v tom páru, v tom vztahu intimním, který mám. Co kape, ono to přímo teče. Na co je velmi důležitý si dát pozor, co se týká otevřených vztahů, je, pokud máte děti. Vlastně není možný, aby to ty děti tu rodinnou dynamiku nějakým způsobem neovlivňovalo. Tak je pak důležitý se o tom prostě bavit a ty děti do toho nezapojovat. Tady není žádný rozdíl mezi chutí otevřít vztah mezi ženami i muži. Zaplať pánbu, my jsme objevili, že ženská sexualita není nižší a méně účinná než mužská. Za haleluja feminismu. Rozhodně jsem neměl tolik partnerek jako ty partnerů. Už proto, že prostě nejsem tak atraktivní a je to pro mě daleko těžší někoho zbavit než pro tebe. Pokud byla nějaká křesťanská společnost, ale i židovská, i muslimská a tak dále, každá takováhle kultura prostě má projevy cizoložství. Myslím si a moc se mi líbí, že lidi nachází odvahu to legalizovat, to otevřít, opravdu jako veřejně nepodvádět ty partnery.